Zdenec u 8. dílu ze hry Scorn. Jedeme výtahem do vyššího patra, nechci říct úplně druhýho, protože si úplně nejsem jistý, kde vlastně v budově se nacházíme. Každopádně, co hledáme, jsou dveře, na kterých jsou tři svítící puntíky. Což jsou přesně tyhle. Čekal jsem, že to budu hledat díl. Tak, magickým udělátkem je otevřeme a dostáváme se do další části hry, kde si můžeme doplnit naše bublinky zdraví. Měli bychom mít teda plně nabublinkováno. Tak, rovnou jednu bublinku použiju. Schválně to tam zkusím dát ještě jednou. Nepůjde. Dobře. Takže to z toho vysoslo nejvíc, co jde. Takže... O! Jasně, parazit se ozývá. Začíná mnou opravdu prorůstat. Já ti nevím, ale každou chvíli asi přestanu existovat jako normální člověk. Nebo normální. Těžko říct, jestli je tohle normální. Hodně zajímavý. Ale dostali jsme se někam dál, to je důležitý. Jo, tady je tohleto. Tomu uděláme krátký proces. Tak. Doplníme si tam tu jednu munici. Přendáme si zpátky na tohleto. A jdem to tu pořádně prozkoumat. Tak, tamhle máme toho tanka, jinak nic. Fajn. Co máme na pravý straně? Spoustu divných blobů na zemi. A tohle. Jo, to jsem přesně chtěl. Tak nejdřív sundám tadyhle tu věc. Tak, teď předtím musíme trošku zdrhnout. Plivla na nás hnusný zelený kemr. Puc, puc. A poslední rána. Plesk. Teď si přendáme na pistoli. A jdeme odbachnout tu divnou slizovitou věc z stropu vysíc. Co máme tady? Jo, přesně s tebou jsem se bavit nechtěl. Běž, Foreste! Tak, 4 rány. Už nás to nechá? Ne. Tak, ještě by to mělo být jednou. Tak, pojď. Ne? Dobře, tak ještě jednou a já jsem v koncích. Dobrý. Ah, 7 rán. To jsem to v podstatě taky obešel. OK, takže tohle je jenom trošku spletitá chodba, ale v podstatě je to ta samá. Takže jdeme rovně. Rovně nás čeká tenhle ten monster výtah. Takže si jdeme ukázat, kam nás veme. Ten hádám je úplně do nový lokace, protože se zavřely dveře a nevidím ven. I mi droply FPSka, takže je to jasný. Jdeme do nový lokace. Teda ale to docela nudná cesta výtahem. Hodně dlouhá cesta výtahem. Tak. Hello there. A? Mám achievement? Ten nový zvuk těch achievementů je jako docela superovej. Takovej... Člověk to rád slyší, že něco takového dostal. No, ta slepice je nejvíc otravná ze všech. Sice jako slabá, ale jinak je hrozně otravná. Tak, teď se asi bude otáčet pravděpodobně. Teď si to rozmyslel, že jo? Jsi se nějak zmátl. Jaj. Ale jako mít dvě příšery najednou je... Ne, že otravný, ale... už je to trochu difficult. Že jako člověk musí přemýšlet, koho srovná nejdřív. A do koho se pustí potom. Teď na mě flusne. Dobrý, už jsem docela daleko. Tak, měl by být ještě na jednu ránu teda.
Super. Tak, chvilku počkám, než se rechargenu. Já to vidím vpravo. To je dobrý vědět. Jsem nevěděl, kde to je. Jak dlouho musím vždycky počkat. Tak, ale přesto mě hitla, mrtka. Jak jsme na tom s jílama? Ale jo, jeden si šupnu si tam jeden blobíček. Tak, a jdeme nejprv napravo. Jaj, tu je tenhle ten mamrt. Tak. Škoda, že z nich nepadá třeba nějaký loot, nebo tak něco, je to takový... Ohoho, co je tohleto za monstrozitu? Jak se drží těma divnýma prstíkama, ne? Kde máš nohy? Nebo tělo? Hrůza. No nic. To znamená, že napravo je příšera. A podíváme se, co je nalevo. Nejspíš ale jenom obejdem. Vypadá to, že... asi nebude nic jinýho. Au! Však jsem byl za stěnou! Neplivej na mě, ty mrtko, jedna hnusná. A jsou dva krucina. Když mám tu animaci, tak ten druhý stojí a poslušně čeká, než mě dojde animace. Nebo zmizel. Vypadá to, že zmizel. OK, doufám, že se znova nezjeví. Zjeví! Ale tak děláš si prdel. Zase jsem se zasek o něco. Ty si prostě nemáš za co schovat, to je na hovno. Dobroš. Tak a jdem dokončit prohlídku levé strany. A výborně. Já jsem ale myslím nepoužil moc munice. Nevadí. Teď už vím, že se tam dá jenom ta část, která je nevyužitá. A zbytek si můžu vyzvednout potom. Což znamená, že tady můžu potenciálně vystřílet veškerou munici. No jo, ale co pak tady teda potom mám dělat, ale? Jsem se jenom měl přijít a zase odejít, to přece nedává smysl. Dobře, tak jdem zpátky napravo. Kde máme tohleto obří monstrum. Jaj, tohle je ještě horší, než na to koukat ze spoda. Dobře. Sorry, bolelo to? Dobře, a teď mám jít tady semhle? Jo. Nevím, co to otevřelo, radši to nechci vědět. Jdu si vzít tam ten zbytek munice, co tam je ještě. A jdu teda dál. Tak, co se skrývá zde? O, že by pucle. A co je tady? To jsem se dostal jako zase... Ne, jsem někde jinde.
Já se nejdřív mrknu na to pucle, co to je. Aha. To někam odjelo. Dobře, takže já jdu teda tady tudy. Ježišmarja, jak ses objevil tak rychle za mnou, Kriste nohy. Fuj. Au, kurva! Jsem chtěl zastřelit toho prskacího. Ale tak já to zkusím nejdřív sem, pak budu zkoumat. Ne, tady se nedostanu, dobře, tak ne. Tak jdem zkoumat. Tak zabijem ještě jednu tamtu teda potvoru a... Musím se nějak dostat k tomu poclu, ty vole. To nějak musí jít. To byla pičovina, abych to někam posunul a pak se k tomu nemohl dostat. To je přeci na hovno. A kde jsem zas teď? Tak jdem třeba tady sem na tu stranu. A? Tak tamhle se určitě musím nějak dostat. Tam jsou nějaký ovládací mechanismy. Tak tam budu určitě moct nějak vlíst. Sem určitě ne. Tady rovně to ještě k něčemu vede. A, výborně. To jsem pod tím... Jaj! Výborně. Aha. Tak to je nějaký mnohem složitější pucle. Já musím dostat ještě jedno to pucle nahoru. Asi. Nebo tři dokonce. Protože já se nedostanu k té červený... k tomu červenému buntíku. Nijak. Musím se podívat, co je tady. Dveře se čtyřma puntíkama, tam se taky nedostanu. A tady máme novou ganu? Jo! Tahle vypadá jako... hodně velce. Hodně velce. A zde budeme mít určitě munici na to. A tady máme i tamtu munici, tak super. Bezva! Tak to jsem rád, to je dobrý, tak si tohle to nabijem ještě. Tam jsou jenom tři? OK. Ještě se mrknem tady, jestli máme munici. Tady máme plno až bez jedný. Taky tam dáme taky. Přepnem si zpět tady na tohle. Ještě doplním tam tu jednu munici teda. Ještě mám tři v tamtom, myslím, v tom dole. Takže můžeme střílet o 106. Takže na toho velkého bych zkusil tu velkou zbraň. Jak moc to bude účinný. Až ho potkám samozřejmě. No. Oh. Nice. Tak tohle bylo hodně dobrý. Na dvě rány. Pecka.
super. Tak, tady máme nějaký výtah zase někam. Jdeme se podívat, kam nás to vede. A samozřejmě další pokračování se uvidí až příště. Takhle nakonec umřít? No nic. I tak, pokud chceš vidět další posun ve hře, tak si musíš dát odběr, aby ti to neuteklo. Určitě se poděl o názor na hru, nebo se poděl samozřejmě o kritiku v komentářové sekci. Teď už aktuálně na obrazovce vidíš překlik na 14. díl ze hry Alan Wake. Zatím čau.